tohle je můj nočník. Když mi byl, no jsou malá, no. Ale opravdu jo. No, jo. Mám třeba vyklízela půdu, říká, to se mi hodí na smetiště. To přinese štěstí. Jo. Dneska chystáme představení, které se rodilo rok a půl a vlastně je to takové představení, které vzniklo na popud nás všech, protože já tak ráda vycházím z těch lidí, s kterými pracuju, a tím pádem jsme se tak povídali o tématech, které nás trápí, které bychom třeba mohli i změnit, a vzniklo z toho představení, které myslím si, že změní diváka, když na to přijde. Jmenuje se Má to smysl a je to o tom, že má to smysl se nevzdávat, a byť už to vypadá velmi špatně s náma a tragicky, tak když se nevzdáme, tak se to třeba může otočit úplně opačně a k lepšímu. Budou hrát hlavní roli tři malé děti, které se budou pokoušet zachránit svět. A hele, slyšeli jste, že Julie chodí k psychologovi. Jsem asi před 5 lety přemýšlela o tom, jak já jako herečka můžu změnit svět nebo pomoct tomu, aby byl lepší, a vlastně mi nic nenapadalo a chtěla jsem odejít z práce, kterou teda miluju, ale myslela jsem si, že není úplně není taková, abych mohla ten svět změnit nebo něco ukázat, ale pak mi jedna událost, která se stala v Liberci, což byla smrt dívky, která se šla oběsit do lesa po šikaně, kterou prožívala ve škole. Já ti pomůžu. Chceš? Jo, trochu, Lena. My máme právo tady být. Nevšímejte si nás. Co vám je do nás? A zavolte mobil. Ty socko. Kdo se tě ptá na tvůj názor? Tebe se nikdo neptal. Tady pro vás není místo. Táhněte, letadník. Slyšíte? Táhněte. Táhněte. Tak najednou se mi začaly nějakým způsobem otvírat cesty k tomu, že i divadlo může přispět naopak právě k tomu, že lidi začnou přemýšlet o věcech. Co to je? Ukáž! To neznám! Jak se to sem dostalo? Vyhoď to dříve, to nebezpečné. Ne. Nemůžu. Co mě nutí to pořád držet. A voní to. Prosím, lidé, prosím, pomozte! Nezbývá mi moc času a vám také ne. Co je to? Slyšíte to taky? To tam máte to z mé dlaně. Co se to tady děje? Vyhoď to a utíkáme. Prosím, lidé, prosím, pomozte. Nezbývá mi moc času a vám také ne. My se nemáme s cizími lidmi vybavovat. Jdeme. Počkej. Neslyšeli jste? Potřebuje pomoc. Ty emoce můžou v člověku probudit to, že z té hlavy, kterou máme zatíženou v dnešní době, protože o všem moc přemýšlíme, se dostaneme do srdce. A tím srdcem se začnou vnímat věci, i které třeba běžným okem nevidíme. Takže jsem pochopila, že u toho divadla mám zůstat a věnovat se třeba dětem. Jdeš tam, dívej na mě, veneš tu popelnici, to uneseš, protože je to prďola malá, vemeš to, otočíš ji a uděláš tohle, dívej si, Denisko, a ty hraj. Pomoc! Tady je, máme ji, blablabla, to si zkusíme, jo? Jak se díváte na nápad, že děti budou hrát pro děti ve školách? Já myslím, že to je ten nejlepší způsob vůbec, když jakoby generačně blízké skupiny v uvozovkách poučují zase ty generačně blízké. Ona je to docela i sofistikovaná metoda ve vzdělávání jako takový. Myslím, že ty děti to potom daleko lépe přijímají, protože se dokáží jakoby vcítit i do těch rolí, do těch partů. A myslím si, že to bude fungovat. Já bych to rád podpořil i tím, že občas někdy v nějakém tom vystoupení, v nějakém tom představení vystoupím, anebo že třeba školám budu doporučovat, aby na to představení šli. Ono je to představení, řekněme, ekologické asi slabý slovo, ono má globální přesah,
zapadá to přesně do těch vzdělávacích programů, které jak jsou dneska nastaveny třeba v globální výchově. Takže proč si to neodžít na divadle, proč to nutně studovat někde ve školních lavicích? Odpočíňte si a až se probudíte, zachráníme svět společně. Ale dej tam tu silnější část, tu druhou, jak už seš tam jako... Tak, a teď, když už konečně usnuli, vezmu si já tu rostlinku a zachráním svět. A konečně mě bude někdo obdivovat, oslavovat. Děkuju. No, krásný prej kašel. No a tam jde o to, že je to nevyspytatelné. Je, ale věř, že herec se na jevišti uzdraví vždycky. Protože to soustředění je tak silné, že ani že to tělo neví, že má nemoc. No, já si myslím, že to tak je. Herec ztrácí horečky, přestává umírat prostě a tak, fakt. Nejdříve jsme si dali téma, no a potom děti psali. Psali, co je trápí a to a vlastně pak jsme si pojmenovali postavy, které by třeba měly procházet dějem nějakým, který jsme ještě neměli. Ono nám to vzniklo vlastně velmi postupně a děti jsou neskutečné studnice. Zasahovali jste mamince do představení, nějak radila se s váma, jak to vypadá ve škole a podobně? No, máme si založit takový sešity, kde píšeme o té šikaně, takže vlastně všichni vlastně v tom studiu. Tímhle tím přispěli. No. Psali. Já jsem pak vzala ty papíry a nějakým způsobem jsme dohromady udělali děj. Napsali jsme průběh toho představení a pak jsme postupně pilovali. Byl to rok a půl práce a vznikalo to postupně. Jsem válka. Co lidská paměť sahá, se bojovalo, ničilo, bouralo a zabíjelo. Vydržím. Stačí jiskra a jsem u cíle. Vždy to bude konec. I můj. Protože kdo bude bojovat, když už lidi nebudou? Nebude nic. Ani já, válka. Však jich pár přežije. Vzpamatuj se a půjdou do toho znovu, znovu a znovu. Já hraju hlavní postavu. Mm-hmm. Já hraju sebe, já jsem Šimon Knap a hraju jako prostě Šímu. A mám takový astmatický prostě, v té scéně mám takový astma prostě, takže někdy nemůžu prostě dýchat. No ale jinak se mi to hraje prostě dobře, musel jsem se taky něco naučit, je to, hraju tam skoro pořád celou tu hru, takže ty slova jsem se taky musel naučit, bylo to pro mě takový náročný, ale jde to všechno. Ne. A nehrál by si radši toho padoucha? Nehrála, zase říkám, že prostě mně se nelíbí ty zlý, šikana se mi prostě nelíbí, já jsem raději ten hodnej prostě, takový, co moc nevyskakuje, prostě hodnej jsem. A jak dlouho se věnuješ takhle herectví? Asi 4 roky. 4 roky, to je docela dost. Mm-hmm, 3-4. A s čím jsi začínal třeba? No, prvně jsme byli s naší režisérkou v Krastavě ještě předtím, tak tam jsem se s ní setkal, tak to jsem hrál Shakespeara. Bez jídla. Vydržíte třeba i měsíc, ale bez pro vás obyčejné vody ani 3 dny. Otrávili jste mě a tím trávíte i sami sebe. Co pak vám to nedochází, páni tvorstva, lidé? Když zemřu já, zemřeme všichni. Jsem zkažená, otrávená, špinavá. Vážně si myslíte, že má být na zemi takhle smutno? Že máme být nemocní, nešťastní, otrávení. Jak jsi se k tomu dostala, k takovému hraní? Já jsem totiž hodně často chodila do divadla a říkala jsem si, že by mě to mohlo bavit. A tak jsem to vyzkoušela. Já taky už od malička chodím do divadla a moje rodina mě k tomu vede. A když mamka viděla, že tady bude herecký studio, tak mě tam teda poslala a chytlo mě to a baví mě to. Já vlastně taky od malička chodím jako do divadla, ale nebylo to moc jako profesionální divadlo, ale vlastně tam bylo hodně dětí a prostě já jsem chtěla chodit do nějakého jako lepšího divadla prostě a mamka mě tam jako přihlásila a já tady nejsem moc dlouho. Uh-huh. A jako máš roli dneska? Já hraju na konci taky jedno jako dítě, které bylo šikanované a vlastně já tam jako moc toho neříkám, ale mě to vůbec nevadí, ale příště budu mít taky nějakou dobrou roli. Chceš jí to nedat? Jo, Aničko, chceš jí uspat? Tak jenom, že... Jo, teď chce prostě uspat. Chceš jí uspat? A co to tam má v ruce? Tak, ruka, cukr, nejíš, chceš jí. Tak, jdeš.
A tu vaši rostlinku taky. A ber to tak, že jsi hypnotizovaná, jo? Taky to můžeš hrát. Oh, co to je? Je to hnusný, ale přitahuje mě to prostě. No ukáž. Tak, správně. Dej mi jí. Ale no ta... Neboj. Budu ji hlídat. Jako oko v hlavě. Ano, ano, ano. A teď, když už konečně usnuli, vezmu si já tu rostlinku a zachráním svět. A konečně mě bude někdo obdivovat, oslavovat a mít rád. Tak já jsem se vlastně do studia dostal, dá se říct, úplnou náhodou. Vlastně o prázdninách minulý rok, tak jsem jel na herecký tábor jménem Ambroziáda. A jak jsem přišel, domluvili jsme se a vlastně teď tady budu v září už rok. Já jsem se sem dostal taky přes Ambroziádu, kdy vlastně jsem tam potkal naší režisérku. Ona dělala lektorku právě na tom hereckém kurzu táboře. A říkala, že by se jí líbilo, kdybych sem začal chodit, takže jsem to s ní tak nějak vykomunikoval a v září jsem tu byl a jsem tu a jsem tu rád. A co se hraje líp, padouši nebo nějaký normální postava? Hodně lidí říká, že padouši, že si tam můžou vybít tu zlost, což jakoby pro mě zase záleží na povaze toho člověka. Že někdo, kdo je hodnej, pomáhá lidem, tak nemůže hrát někoho pak ve hře, kdo ubližuje nebo křičí na lidi. Pro mě osobně to budou padouši. Jako andílek jsem, ale zase rád si rejpnu do někoho. Taky budeš padouch? Přesně tak. Já hraju padoucha, hraje se mi to špatně, protože cítím, jakoby, že mi to úplně nesedí. Musíš se sebe vymáčknout. Přesně tak, ale hodně lidí říká, že mi to jde, tak proč to nehrát? Já jezdím na herecké kurzy, respektive umělecké kurzy, já tam vedu činoherní kurzy na Ambroziády, to jsou takové tábory pro děti, které zajímají právě jak tanec, kultura, vůbec kultura a třeba muzikál, činohra. A tam si vyhlídnete třeba, kdyby se vám hodil? Oni už pak za mnou jdou sami. Čekám na svou šanci vyrůst. A ty děti by vlastně měly být v tom druhém světě. Tak jenom nohy, když se bavím já, vy tohleto, takhle. Hele, to, tady teď můžu docela vidět, vidíš ho? Vidíš ho. Jo, vidíš ho. Tak, chceš ještě jednou? Ty děti by měly být v tomhle věnu. Měli, no. A tam máme pařes, to je divný. Jak to, že nemáte svoji šatnu? To já myslím, že to mají akorát herci titulních rolí a ta moje dvouminutová si to asi úplně nezaslouží. Aha. Jak jste se dostal k takovému hraní? To asi byla velká náhoda, protože za mnou přišla paní režisérka, zároveň autorka, Jana Hejret Vojtková, a ptala se, jestli bych je nemohl nějakým způsobem podpořit, tak jsme jako přemýšleli nějaké peníze na propagaci, takové ty běžné, co se z radnice dají sehnat. A pak nás napadlo, proč to neudělat touhle formu, proč se jakoby nepropůjčit nějaké roli, že třeba to nějaký ohlas najde, což si teda nemyslím, ale uvidíme. A tak se na vás přijdou podívat jiný lidi, kteří by třeba na ty děti valí a nepřišli. A nebo taky nepřijde nikdo, pro jistotu. Jo, strach. Jsem všude kolem. Větší nebo menší. Když vy se bavíte, já neexistuju. Když vy si věříte, já chřadnu. Jsem jen maličké semínko. A čekám na svou šanci vyrůst. Když se bavím já, vy se bojíte. Jste bezmocní a neschopní. Jenom se mnou zažijete ty nejlepší zážitky. Aha. Ten pocit, kdy vám buší srdce, kdy nemůžete mluvit, kdy vám naskakuje husí kůže, kdy stojíte na místě a nemůžete se hnout. A jen se vám přesou ta vaše kolena. Uznejte, že to, co se mnou, nikde s nikým nezažijete. A hrajete radši padouchy nebo nějakou hodnou
kvalitnou postavu. To je, myslím, jakoby na mě příliš sofistikovaná otázka na to, že tohle je moje vůbec první role, tak já to vlastně ani neumím říct. Naštěstí to je padouch a herci říkají, že ten padouch se hraje líp. No. A že vám to jde dobře. Já nevím, paní režisérka je spokojená, ale až to bude na tom jevišti, tak se to teprve odhalí. Takže vlastně krásný. Budete mít premiéru. Ano. Je to první vaše vystoupení na jevišti. Ano. V divadelním prostředí, jinak si myslím, že před veřejností to, ano, jste zvyklý, něco jasně. Přece jenom už mám naskoušeno. Děláte nějaký rozdíl mezi dospělými a dětskými herci? Mm-mm. Já si myslím, že herectví je jedno a pro mě speciálně je herectví ze srdce. Ta pravda na tom jevišti se musí dát ukazovat a to z těch lidí se snažím tahat a jestli je to dospělý nebo dítě, je mi to jedno. Víte co? Pojďme. Zavoláme všichni. Matičko, země. Matičko! Země! Kdo mne to volá? Kdo má zájem se mnou mluvit? Koho ještě zajímá stará, unavená matička? My tě hledáme, matko země. My, kterým nevím, se nejde. Tak mluv dál. Není jedno, co s námi bude. Dobrý. A přišli jsme ti požádat o pomoc. Ano, pro naši malou rostlinku. Voláte to na ní. Ano, a pro naši malou rostlinku, pro zvířata, pro lidi, pro nás všechny. Tak co, začne mluvit, nezačne, buďte v napětí, jo? Co já, slabá, špinavá, unavená, otrávená, zničená, co já ještě zmůžu? Já teda tady mám i dospělé, protože paní ředitelka naše divadla, Jarmila Levko, chtěla, aby to bylo napříč věkem, takže máme od 12 do 99 let. Jak se vám hraje s dětma? No, hraje se nám úžasně. Já, když jsem přišla do studia, tak jsem byla hodně překvapená, teda kolik je talentů tady v Liberci. No, někdy se úplně stydím, říkám si, tyjo, oni jsou o 10 let mladší i o víc a jsou takhle už vyspělí. Mhm. No, já ty děti miluju. Já sama mám hodně vnoučat, takže děti mám strašně ráda a miluju je opravdu. Jo. A asi se mezi nima taky člověk jako necítí nějak stísně, nebo se před nima nenervujete, že jo? Že vám ne, a hlavně omládnu mezi nima. Mám jich tady několik, teda i dospěláků, kteří si ten sen sice začali plnit jakože později, ale myslím si, že naopak to je v tom ta síla, že prostě se seberu a jdu mezi děti a ukážu i ty svoje slabosti a překonám je. A hrajou všichni jako geniálně, jsou výborní, já si jich moc vážím. Potřebuju vyčistit. Uklidit. Děkujeme. Číslo jedna, aby to viděl zádama. Hele, normálně v sí se vemeš. Tady je. A teď jí, musíte si říct ty místa, ty musí mít, trošku řád to musí mít, Klaudy. Zavíráš to pro diváka tamhle. To znamená, že se ty pravidla divadelní musíte mít, jo. Takže se naštosujte tak, aby tady ještě nikdo nebyl. Jo, tady nikdo už nesmí bejt. Samozřejmě falešně divadelně děláme, že to vidíte mě, vidíte všechny, že jo. Tak koukáme, co ten frér udělá. Tak, a hele, ty se jenom usměj. Ty nevylejzej. A ty se jenom usměj. Tak, dejte tomu čas. Nehybej se, Vítku, ani ne. Tak, vylez. Podívej se. Nesměje se, že, Deniska? No tak, promiň. A zavři. Máme jí. Jaký je to sedět na těch místech, co večer vlastně sedí ty profíci? No tak je to prostě takový zrušující. No, já
Je to jako sedět na židli někde jinde. Vlastně jsou tady úplně normální židle. Jenom jste v divadle. Takže vlastně nic. Mně to vlastně přijde taky takový jako normální. Nějak jako nezvláštní. Pro mě je to svátost, protože já divadlo mám, jak když jdu do kostela. Tak já jsem na šatny zvyklá ze zpívání, ale teda tady v divadle mi to přijde úplně něco jiného a je to fakt kouzelný a krásný. Jsem za to ráda. A víte, na čím místě sedíte? Ne, já totiž ještě si nesedla. Aha. Vlastně. Já jenom tady hlavně takhle pod jednu židli. A vy máte tušení? Já nemám vůbec tušení, když se tady podívám. Tak pár herců z Liberce znám, ale neznám je všechny. Takže to musíš dohnat, Hani. Musím dohnat, jo. Já tam, vím, že sedíš ty, Jani, to vím. No to vím taky. Protože to je největší bordel. No a tak ty tam máš tři holky, že? Máš tam holky. Takže, no. Jo. Bledáme to pořádá, ale já to třeba tady zůstane. Mm-mm, Veronka. Korytářová. Jo? Mm-hmm. Jo, je tady napsáno Veronika. Pojďte všichni. Ana, pojďte všichni, se rozutečte a pomáhejte těmhle zmetkům. Ať dostanou na další šanci na život. Tak, ale vy děcka, vy hop, hop. A jste, vy jste dostali do srdce a ty srdce vám vlastně jakoby změkly a jste hodný, milovaný a to. A Jula vytáhne Vítka a stojí tady a podívá se a vidí. A teď uděláš tohle, běž se podívat, já ti to ukážu. Uděláš. Ty jsi zase hrál na frajera. Počkej. Ona to takhle, ona ti to neřekne. Počkej, takže přijdeš k němu a uděláš. Musím říct, že ke mně chodí děti, který a přitahuje divadlo, děti, které jsou nějakým způsobem třeba i poničený, něčím zavřený a divadlo je neskutečně otvírá. Oni sem přijdou třeba děcka, který moc nemůžou mluvit na hlas, protože jsou tichí a jsou ustrašený. A vlastně to divadlo jim dá to, že si začnou věřit. A to je neskutečný potom rozdíl v tom, když se jdou děkovat a klanit před lidi a jsou šťastný. A jsou narovnaný, protože někoho zajímají.